Takže já se jmenuji Jarek Klimo a já Nikolas Gorol. oba se zabýváme fotbalem. Hrajeme za stejný tým, Slavia Michalkovice. A také máme samý problém jako ty děti, že nemáme kde hrát, když zrovna nemáme tréninky. A proto jsme si řekli, že půjdeme do toho projektu tady s vesničkou. Tady vidíte, jak je to hřiště prostě krásné z dálky. Teď vám to ukážeme zblízka. Tady máte největší problém na tomhle hřišti, je to tenhle šuter. Když jsme ho kopali a je fakt velký. Takže to je první, no. Pak tady máte to, že tady vůbec neroste tráva. A to je právě špatné, když tady děcka chcou hrát. Tam vzadu nemáte vůbec pokesanou trávu. Není to vůbec zarovnané a tráva si roste všude jak chce. Například tady je hrozně nízká a tam vysoká. Prostě problém. A nemáte tady ani sítky na brankách. A to bude všechno na tomhle hřišti. Nevím, jestli jste se všimli toho, jak hrajou, ale my ano. A tyhle schopnosti by měly rozvíjet na lepším hřišti. Čaute. Takže chci se vás na něco zeptat. Jak se vám líbí tohle hřiště? Jeden po pořadě. No tak, no první. Když hrajem, tak mám vodit jak kabel. Co říkáš ty? Prostě Je hodně věcí. jsou tu díry a tak. Ty? Je tu moc trávy a někdy se bojíme, protože tu jsou plazány frašky třeba. Jak vidíte, tak nejsme teď na hřišti, jsme na parkovišti. Proč? Protože se tady kope lépe. Dobře. Teď vám ukážeme naše klučky. Tak to je celý dům, ne? Ale to by se hrál dobře na čáru. Tady máme špilka, Jarka. Čistí tu tyčku. Řekni nám něco. Robím. A ještě? Ani Robím dlouho. kolik minut? Celý den. Zdravím vás lidičky. Jak vidíte, tak je špatné počasí. Chtěl bych vám říct, že za tu dobu, co jsme nenatáčeli, jsme udělali dost práce. Například tam je naša hlína. Taky můžete vidět, jak jsou natřené brány. A nevím, jak vidíte lavičky, ty jsou taky natřené. Co bych vám ještě řekl? Těšíme se na jaro a děkujeme.